Takže zdarec sranec, vítám vás u třetího dílu pořadu Nikdy jsem necestoval kolem světa s Vítkem. Dneska si budeme povídat o Darjeengapu, což je taková zajímavá oblast. Bohužel mi tady technika úplně nefunguje, furt se to tak odráží, každopádně. Je to oblast, která se nachází mezi Panamou, respektive v hraničním pásmu Panamy a Kolumbie. Tato oblast je zajímavá tím, že tam nevede cesta. Jak někteří možná víte, vlastně až ze Severní Ameriky vede až dolů. Je to sice takový sporný, každý říká něco trošku jiného, kudy přesně to vede, ale o to nám úplně nejde. Takzvaná Pan American Highway, která spojuje vlastně celou tu Jižní Ameriku ze Severní a se Střední. Problém však je, že tady v tom místě byl tak hustý prales, že oni to nedokázali tam postavit tu cestu. Tím pádem, pokud to chcete překročit, musíte použít buď vlastní nohy, už to teda i nějaký lidi přejeli na motorce a tak. Dřív se pokoušeli i normálně jeepama a takovýhle různý pokusy, každopádně cesta jako taková tam není. A lidi to objíždějí buď na lodích, s Panamy přes, tam se dělá takový, prostě se tam jezdí přes takový ostrovy na těch speedboatech, anebo letadlem. A samozřejmě se tam dají přepravit i auta nějakým způsobem, každopádně je to takový cestovatelský voříšek. Je to relativně drahý to překročit, ta letenka byla levná, když jsem tam jednou letěl. Ale přijde mi, že to je zastřený takým tajemstvím. Lidi říkají, že to je nejnebezpečnější místo na světě, že to tam je hrozný, že tam jsou pavouci, kteří dorůstají takhle, že vás tam každý zabije, že to tam je plný narkomafie, že tam jsou paramilitární jednotky a takovýhle věci. A to vám hlavně řeknou ty lidi, kteří tam nikdy nebyli, jak už to tak bývá se vším. Ještě co bych chtěl zmínit, komu bych chtěl poděkovat za to, že jsme se tam mohli podívat, tak to je jeden z největších. Nemůžu to tady vůbec říkat, protože chci, aby toto video bylo monetizované, takže koho zajímá, díky komu jsme se tam vlastně dostali, tak se podívejte na první díl Cestofilcek, cestování bez peněz, Jaroslav Johnny Staník, zdravím, dlužíš nám pořád $1000. Takže až uvidíte tady toho Šulina někde dělat přednášku o tom, jaký je to cestovatel, tak mu plivněte do tváře. A nebo mu, nevím, co s ním udělejte, prostě je mi to jedno, každopádně. Díky tady tomu Vocasovi se to vlastně uskutečnilo, takže díky moc. A teď k tomu, jak je to nebezpečný. Ono to je relativně velká oblast, takže potom vás bude někdo na internetu urážet, že vůbec nevíme, co je Darjeengap, on to taky neví, protože tak se nazývá jakoby celá. To je prostě jako průsmyk, nebo já nevím, jo, to je prostě velká oblast. No ale je to takhle braný, jako já osobně jsem se tam taky bál, relativně, nebo jako nebál, ale nevěděl jsem, co od toho čekat. Čím je to ještě známý, že tam proudí spousty uprchlíků vlastně z celého světa. Oni přiletějí do Guajány například, potom se přejdou tam přejdou pěšky a valej to do USA. Já jsem tam natočil vlastně dvě videa, Expedice Darjeengap se to tuším jmenuje, takže mnozí z vás už to viděli, někdo to třeba neviděl, vůbec neví, že jsem tam byl. Tak se na to když tak podívejte, dneska tam budou spíš fotky a takové fotky ze zákulisí a takovýhle kecání, jako kecám teď. Takže myslím, že pro úvod to stačí a jdeme na to. Takže jsme tam, je tam krásný teplíčko, ale v podstatě úplně příjemný podnebí. Žádný napětí teda ve vzduchu necítím. A valíme si to tam po řece, protože tam se chodí. Teď už tam postavili teda cestu. Ono tam je víc vesnic, které jsou normálně trošku větší a dřív tam nebyla žádná cesta, jezdilo se jen po vodě, ale automaty je rychlejší, takže samozřejmě praví indiáni původně jezdili jenom po vodě. Ale teď tam vede normální cesta s pár brodama, která pak skončí a potom do těch dalších vesnic se samozřejmě dostává jenom po vodě. Někdy to trvá třeba i půl dne nebo tak, ale to není nic neobvyklého, normálně v pralesech tady to se někam jde třeba 3 dny. No. A tohle to už je vesnice, která samozřejmě nevím, jak se jmenuje, která je úplně uprostřed toho národního parku Darjeengap. A tam to bylo úplně jak v pohádce, skvělí lidi,
A fakt to tam bylo hezký, no. Tam jsme strávili jednu noc a vyhodili nás, pohraničníci nás vyhodili a řekli nám, hele, běžte do prdele, tady prostě chodit nebudete, je to nebezpečný. Jednou tady zastřelili ve Vrku. Ne, oni celou tu vesnici kdysi přepadli nějaký paramilitární, myslím, že kolumbijské jednotky a indiáni museli utíct do lesa, je to třeba 20 let zpátky, možná i víc. Takže tak, protože jak víte, tak v této oblasti se jako hodně nosejí různý prášky na hraní. Což já nevím, asi hlavně dřív tam byly takovýhle nějaký přestřelky, takovýhle věci. Teď si to lidi jenom povídají jako taky příběhy, ale už to vlastně vůbec není pravda. Ty pohraničníci tam spíš nemají co dělat, tak buzerujou lidi, že tam nemají chodit a nechtějí mít za tím zodpovědnost, aby pak bylo v novinách. Tři Čecháčci se ztratili pod Kořenem. Ono se tam samozřejmě jde docela lehko ztratit, protože to je docela hustý les, ale jinak je to prostě prales jako každý jiný, není v tom žádná. Jak některý z lidí to prostě popisují jako úplně turbo mega extrémní, je to prostě prales, no. Oni ty pralesy jsou všude na světě podobný. Co se týče jedovatých hadů, když jsem se bavil s indiánama, všichni mi řekli, že jedovatý hadi tě málo kdy kousnou. Přejela mi tam přes nohu nějaká užovka, lek jsem se jak sviň. Ale to jsem se bavil, už jsem to říkal víckrát, že obecně jedovatý zvířata fakt málo kdy vám něco udělají. Ale jo, jsou tam i nějaký žáby jedovatý, štíři, všechno možný. Žádný komáři tam teda nebyli, ale byly tam takzvaný puripury, kurvy kurvy, který... Já nevím, jestli se to jmenuje mochničky, musím to zjistit, jak se to jmenuje. A ty teda na nás nechali následky. Spíš tam šlo o to, že jsme neměli jídlo a šli jsme fakt přes 30 kiláků tady tím terénem. Nejde ani o terén, ale jde i o tu vlhkost vzdušnou. Pořád jsme brodili řeky. Takže to bylo jako docela fyzicky náročné, jenže to tak bylo kvůli tomu, že jsme to tak si nechali zařídit. Respektive se nám prostě změnili plány. Protože kdyby člověk si to šel dáž o plážu a trošku pomalejš, tak si tu cestu užije mnohem víc a jako byl by to asi hezčí výlet, no. On říkal, že gringoši prý to chodí, já teď nevím, abych nekecal, jestli 14 dní nebo týden, ale každopádně minimálně dvakrát, třikrát tak dlouho než my. A moc často to jako nechodí, oni to přecházejí lidi i jinudy. Co jsem četl nějakýho britského, co napsal o tom knížku, tak ten to šel jakoby po pobřeží celý, což my jsme přecházeli jinudy. A jak říkám, ten Darien Gap je taková větší oblast, takže říct, že jsi to přešel pěšky, můžu. Ale nějak z toho nejsem hotový, jako by byl třeba Johnny Staník, nebo prostě někdo by z toho udělal třeba přednášku, jo, já ji teď tady dělám taky na internetu, no. Tohle bylo, co je zajímavé, tak tam jsou vlastně dva základní kmeny indiánů, jich tam samozřejmě víc. Jedno se jmenuje Kuna, to jsou taky vodní, a pak jsou ty druhý, a oni se navzájem úplně nesnášejí, takže tyhle ty, s kterýma my jsme tam šli, on tam, je tam víc jak dva. No a tady můžete vidět, z čeho jsme jedli, jak je to nebezpečný dobrodružný ostrov Hello Kitty. To tam měli schovaný vekřový a vytáhli z toho něco. Jediný, co jsme měli sebou, tak byla rejže a nějaký sušenky. A s tím jsme vlastně přestupovali ten porost, no. Ono to bylo celkem občas i do kopce. Tady vlastně, tady při tom přechodu, oni šli z druhé strany, skapalo 5 Kubánců nebo 6, nám říkali. Kdo ví, kolik jich bylo doopravdy. A zajímalo mě, jak tam teď frčí. Já jsem měl kontakt pořád na jednoho týpka, co tam právě nosí ty prášky na hraní. Takový sympatiák, co tam byl v holinách, jak Superman. Ale nějak už mu přestalo fungovat WhatsApp. A na ty indiány mám taky WhatsApp, ale popravdě nevím, jestli jsou pořád aktivní. Protože tady těma cestama, co teď vidíte, normálně chodili prostě stovky uprchlíků, ale i s dětma, báby starý, tlustý. Všechno možné, to všechno můžete vidět v těch videích, nebo něco tam můžete vidět, co jsem natočil, tu expedici 1 a 2. Takže koho to zajímá, tak se určitě podívejte, má to, je to takzvaně nedoceněné. No a jako byl to pro mě určitě zajímavý výlet, od té doby už jsem takovýhle pořádný výlet nešel, no. Rozhodně tam jako evropský turisti moc se to taky neláká. Tady zase děti milují drony. Podívejte, tady já taky, to je zase jiná vesnice, tam taky děti milovali drony, ono pro ně to je úplně jako, tady jsme spali vlastně v té vesnici uprostřed, takovýmhle stylem. A tam to bylo super, super jídlo, super všechno, super přístup těch lidí, takže když vám někdo řekne, že to tam je nejnebezpečnější a pak tam jste jako přímo v centru toho Darien Gapu a vidíte, jak tam jsou lidi úplně skvělí a jak se tam vlastně nemůže vám nic stát, protože jediný, co tam je, tak jsou prostě vysmátý děti.
tak je to takový zajímavý, no. Tohle už je zase jiná vesnice, tam byli trošku nasranější, ale dali nám snídani. A tohle je předposlední vesnice, kde jsme odcházeli. Tam byli nejvíc takový divný. To byl vlastně ten kmen, s kterým jsme šli. Oni byli jako v pohodě, ale rozhodně nebyli nějaký úplně open-minded. A tady jsem znova já pro velký úspěch. A takhle velký to jsem taky já, jenom porovnání stromu a mě. A tady to je zase vesnice číslo 1. A tohle to je nahoře na hřbetu. To byla úplně krásná atmosféra, tady ta mlha. To je vlastně na hřbetu, který jsme museli přejít jako poslední a ten největší výstup, který nás dělil od moře. To bylo jako zajímavý. Takovýhle prales, jako říkám, že prales je jako prales, ale tohle to jsem takhle procházel asi jenom tam, no. Jenom tam. Taková vlhkost a to. Zajímavý. No a tady už jsme, vlastně dá se říct, tu Karibiku. Myslím, že to je normální Karibik. Vlny jako sviň, kvůli tomu nejezdili lodě. Mimochodem tenhle záběr jsem prodal BBC. Je to na úvodu nějaký reality show. Nevím ani, jestli to ještě běží, nebo jestli už to běží. Nevím, něco prostě. Cesta kolem světa, jenom taková perlička na závěr, jak se říká. A tady tu vesnici, v které jsme byli úplně na konci, tak tu můžete navštívit normálně, protože tam se vlastně jezdí kolem toho lodí do Panamy. Takže oni tam dávají jako zastávky, takže tyhle ty indiáni jsou mnohem víc zvyklí jako na lidi, na turisty, mají tam normálně. Myslím, že neměli zrovna pivko, že to bylo nějaký komplikovaný, že neměli vůbec pivo. No ale to byly zase trošku jiný Indoši. A přesto právě taky proudí uprchlíci, oni je tam za prachy ubytovávají a potom převodníci je vedou do lesa. A takhle to tam teda vždycky fungovalo. A tohle už je vlastně nějakých 10 kiláků od panamských hranic, možná 15. Něco takového, no. Takže ono potom po pobřeží to je asi nejjednodušší překročit. A některý ty uprchlíci chodí. Tam je to takový složitý jako s tím, no. Kudy vlastně chodí a kudy můžou. Oni chodí, kudy ty lidi pošlou, no. Není to nějak. Každopádně je to zajímavý. Já jsem nečekal, že prostě tam bude uprchlík z nějaký prostě Afriky, z Bangladéže a takhle. To mě přišlo jako zajímavé to vidět. Taky jsem na to koukal na ty dokumenty, prostě jak tam jsou, jak je to hrozně nebezpečný, jak to natočili dramaticky, tak jsme to natočili taky trošku dramaticky podle sebe. Prostě jsem doporučuji vám, když vám takhle něco, máte nějaký názor nebo nemáte spíš, tak se běžte někam podívat, protože to je furt dokola, vždycky někdo píše, jak to vypadá v Brazílii, v Mexiku, ve Venezuele, tak říkám, a byli jste tam? A oni, já mám internet, mám ultra rychlý připojení. No a takhle v dnešní době žije většina lidí. Takže doporučuji, pokud vás něco zajímá, tak se na to musíte podívat na vlastní oči, protože dneska nemůžete věřit už vůbec ničemu. Ani mě, třeba tady ty obrázky a tady to jsem všechno vyrobil, nevím v čem. Takže se mějte hezky, jestli se vám to líbilo, dejte like, sdílejte, pokud vás zajímají takovýhle další třeba cesty moje, tak samozřejmě tady musí být hodně lajků, protože nevím. A mějte se hezky, uvidíme se zase příští týden, ve stejnou dobu, zdarec, sranec. A jo, kámo, přišel jsem na to, že kámo, komouši jsou košťata. A řeknu vám tohle, kámo, to jakoby, jsem vyvolal paniku a prostě, kámo, měl jsem štěstí. Měl jsem štěstí, protože, kámo, to byl tak kurva velký průser. To byl tak kurva velký průser, že, kámo, říkám ti, takovou stíhu si ještě nezažil. A prostě, kámo, ta smrt, kámo, tak jsem se bál té smrti, kurva, že, kámo, už jsem se jí, kurva, ani nebál. Hele, a když se vrátíme zpátky k tomu, k té otázce, ano. Přišel jsi na nějaké věci, jako nebo léčebně, něco sám? Jo, se... tak vám něco řeknu, léčebně nejhorší místo, všude, kde si všechno uvědomím, tak je kámo v hudu, po perníku, a potom, co potkám zdroj, protože potom...